Takže čau, vítejte u tohle videa a u tohle videa je teda, že jsme tady z Brusu noví na tomto kanále LPS Kiki 22. Tak se vám budeme líbit a teď jsem právě dotočila videjko pro LPS Nala. No je to tam... Jo, já jsem to nejdřív natočila tohle a pak jsem natočila teda toto videjko. A tohle uvítací bude teď, tam dám teda, nevím, kdy se tam nahraje. No a teda tak, snad se vám to budu líbit. Chtěl bychom lajky, odběry, hezký komenty a no tak snad moje přání bude splněno. No a tak teda, no a protože uvítačky jsou krátký, tak já se pro dnešek s vámi rozloučím a ahoj.